Že jsou moje modrý oči čím dál zelenější, že prej se ti o těch očích celé noci zdává, že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva. Lucie Vondráčková si prospěvuje v původní rozhlasové pohádce Karla Šiktance, že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva. O Rubáškovi. Dramaturg Václava Ledvinková, hudba Petr Mandel. Hrají Bára Lucie Vondráčková, paní máma Slávka Hozová, Šimon Ondra Vedchý, kuchařka Ivana Chýlková, Vincek Michal Novotný, žebrák Pavel Rimský, myslivec Stanislav Oubram, Březinky Jezinky, Zuzana Kajnarová, Klára Sedláčková, Petra Páchová, Adana Satrapová, Pytláci, Antonín Hart a Petr Šplíchal. Režie ozvučení též Petr Šplíchal, asistentka režie Dana Rajchová, záznam a střih Jitka Kundrumová, zvukový mistr inženýr Tomáš Kselhofer. Nastudoval režisér Karel Weinlich. Baruno! Nebo jak se vlastně jmenuješ? Barbora, paň mámo. No, teď říkám. Pojď, poklidíš pokoje. Vždyť už jdu. A žádný šolich, žádný halabala. Poklidit znamená tady na strži mít všechno jako z cukru. Venku velký statek, uvnitř malej svátek. Rozuměla jsi? Jasně, paní. Ani smítko. Víc si říkat nebudu. No, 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 urozenosti. Nejsi první, u které sloužím. A poslední asi taky ne. A pro strach mám uděláno jen v pátek. Ale dnes je úterý. Vzkázal jsem mi po deštíčku, po té vodě zdejší, že jsou moje modrý oči čím dál zelenější. To je ale pěkný pokoj. Nobl. Takových jsem za službu moc neviděla. Že jsou moje modrý oči čím dál zelenější. La la la. Ale stejně se mi něco nezdá. Nevím proč, ale jako by tu nikdo ani nebydlel. Kromě Selky jsem ještě nikoho dalšího z rodiny neviděla. A přitom statek jako tvrz. No, Barčo, víš co? Moc si s tím zas hlavu nelám, ať ti nevykvete rozum. La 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 la. Počkej. Do hajíčka. Co to je? Obraz. A čelem ke zdi. Třeba to je zrcadlo a bydlí tady nějaká škareda. Počkej. Koukneme se. Hele. Kluk. A hezký. No. Oh, celý Kubík. Celý můj bráška. No co pak, Holenku? Tobě se už nechtělo koukat na svět? No, to mě někdy taky ne. No, neboj. Obrátím tě. Tak. A brzy se zas na tebe přijdu podívat. Tak co, Baruno? Jak ti to trvá? Co je tohle? Kdo ti to dovolil? No, ten obraz byl čelem ke zdi a tak jsem myslela... Tak už nemysli! Jsi jenom služka! Uklízej a o víc se nestarej! A teď zmiz! Sem už nevkročíš! Jak
ta vyváděla. A to prosím kvůli jednomu obrácenému obrazu. Až mi to bylo divný. Až jsem se začala v dalších světnicích a pak i v celém domě a postatku opatrně rozhlížet. Jestli tu všecko podle boží vůle. Jestli tu třeba neostává nějaká černá moc. A nebo neplecha. Takovým domům je pak prý lepší se vyhnout. Kde pak tady nastržit? To není žádný med, to si nemyslí. Selka všecko vidí i slyší, ale hlavně se s ním nehádej. Hele, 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 Vinsku. Ty jsi tady na kočírování tak moc nemudruj, ano? No. Ještě nám tady, Barču, vystrašíš hned na začátku služby. A to zase ne, kmotřičko. Já nejsem z lekavýho kraje. Náhodou, jídlo je tu dobré, práce, no, obstojná. Jen jako by nad vším visel nějaký mrak. Jako by se sem slunci ani nechtělo. No právě, od té doby, co se to stalo. Vensku, víš, že to máme zakázaný. Ano, jo, no. Podívej, Baruško, já to vařím už přes 20 let a nemůžu o selce říct, že by byla lakomá nebo zlá, to ne. Tady dle Vinska, když mu rodiče umřeli, vzala ke koním, aby měl kde být. No, jak dlouho už jsi tu? Asi 8 let. Jo, křičí, občas se vsteká, honí lidi to jo. Předtím byla jiná. No. Něco se jí stalo? Stalo, že jo? No, začala na mě ječet, kvůli obrázku toho kluka. Pšš, to byl Šimon. Její syn. Všichni jsme ho měli rádi. On umřel? Ztratil se. Aha. No jak se může takový velký kluk ztratit? Teď mu bylo nejmín 15. 16. No jo, jako Kubovi. No, jenže tomu už doktor nedokázal pomoct. Tohle by bylo na další řeč. Hloupost. Šimon prostě jednoho dne dostal to krásný štěně. Rubáš, Vinsku. Co? Jsou to už 3 roky. Šimon šel po dvoře s talířem plným buchet a najednou stál proti němu ve vratech statku nějaký žebrák. A žeprej má hlad. Šimone, Šimone, neodháněj hladové. Tak ho neodehnal. Jo, jo, svatá pravda. Šimon mu dal všechny ty buchty i s talířem. On už byl takovej. A ještě mu nebral z díže mlíko. No a ten žebrák mu daroval krásný štěně, černý jako uhel. Což asi neměl dělat, protože Šimon se do toho psiska dočista zbláznil. Na mou duši, úplně sfanfrněl. Lítali spolu od rána do večera po polích, po vsi, po lukách. A nejvíc dolů do Strže. No, tam, přesně tam. K rybníku a k panským lesům. A Šimon dal tomu psovi jméno... Rubášek. Rubášek? To je krásný jméno. Pro černýho pejska jako stvořený. Potichu. To jméno se tu teď nesmí ani vyslovit. Rozumíš? A pak se Šimon vyloudil na Madleně, to je naše švadlena, aby mu ušila takovou halenu. Taky celou černou. No a takovou lehkou černou kazajku s páskem. A ty říkal taky Rubášek. Takže byli Rubáškové 2. 3. Protože Šimonovi pak už taky nikdo neřekl jinak. No. No a ti 3 černí si to den co den štrádovali po polích sem a tam lidi se smáli, když je viděli a mávali jim už z dálky. No jo, jenže Selka to nerada viděla. Bodejť. Svýho jediného syna, budoucího hospodáře, zahlídla sotva chvíli ráno a pak s bídou na večer. Jo, a jednoho dne se ztratil úplně. Baruno! Ano, paní! Kde se couráš? Už běžím, paň mámo. Na klevety jsem tě do služby nebrala. O čem tam tlacháte? Nemáte práce dost? Mluvili jsme jen tak. Co kde udělat, co kde třeba. O domě, o zahradě, o strži. Proč o strži? Tam ať tě ani nenapadne jít. Tam nikdo ze vsi nechodí. Leda snad pytláci, co okrádají les. Rozuměno? No ano, paní. Jenomže, to jsem celá já. Mně jak někdo někam tlačí nebo strká. A just si sednu a ani se nehnu. A když mi někdo něco zapovídá nebo zakazuje,
Hned tam letím jako splašená. A tak to bylo i se strží. Jakmile jsem večer skončila práci, to bylo ještě světlo, schodila jsem zástěru a frr, uvozem dolů do těch roklin za statkem. Bylo teplo, ticho kolem, jako v klášteře. Vítr jen sem tam, jako by mával sametovým bičem. Aha, tamhle je ten rybníček, co o něm mluvil Vincek. Od rákosí od vrb celý do zelena. A těch křovin kolem. A hele, za ním je už les. Hustý, vysoký. Jako u nás doma. No jo, to mám ráda. Když se les takhle ozve, to je pěkná řeč. Pěkná muzika. Do takového jsme jako děti chodili s Kubíkem na maliny. A když jsme pak šli domů, říkali jsme, zavírám, zamykám les, aby sem nikdo nevles. Ani kočka, ani pes. Vlezeli sem bába, ať z ní bude žába. Vlezeli sem dědek do hájíčka. Jako by to stromy nechtěli poslouchat. Jak se najednou zatáhlo a ochladilo. Něco zhora na mě spadlo. Co to je? Pro pána. Jak to říkali? Se vyloudil na madleni, aby mu ušila takovou halenu. Taky celou černou. Takovou lehkou černou kazajku s páskem. Parčo, nějak se ti rozklepaly ruce. No přece nejsi na strašidla. Halena je to hezká. Tak si ji naskok prubnu. To mi přece neublíží. Hele, najednou zas ticho. Teda ta strž je na mou duši divná. No nic, podívám se z břehu do vody, jak mi ta kacabajka sedí. Tak, co tomu říkáš, Barboro? Sluší ti. Cože? Pro pána, co to? Kdo jsi? A kde? Když se podíváš na vodu, můžeš mě vidět na hladině. Ale jen chvilku. Pane Bože, ty jsi Šimon. Ten kluk z obrázku. Jsem, jen jsem opálit starší. Té haleny se neboj. Já v ní chodil od rána do večera a bylo mi v ní krásně. Skoro jsem neslíkl. Já vím. To je rubášek, že jo? Slyšíš? Říkám, že je to tvůj rubášek. Šimone? Šimone! No už je pryč. A já taky musím. Je už sotva vidět. Ale rubášek si nechal. Když ho Šimon skoro nesvlí. Ale to nesmíš. Není přece tvůj. No. A co? Rychle ho sundej. Sundej. Prosím. Prosím, tady je. Myslela jsem jen, že bych třeba nějak pomohla. To můžeš. Můžeš si ho sem ještě 3 noci po sobě přijít opruvovat. A projít se. A vyptat se po lesích na všechno, co bys ráda věděla. Tak to přijdu určitě. Nějak mi to celé nejde z hlavy. Říkali, že Šimon byl hodný a toho psa měl rád a... A je to v háji. Tak nic, no. Přijdu zítra. Skázal jsi mi
po deštíčku, po té vodě zdejší, že jsou moje modrý oči čím dál zelenější, že se ti prej o těch očích celé noci zdává, že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva. Že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva. Varuno, blohu máš dneska podobně, jako by ti byl velký. Co jen tak poletuješ? Koukej mazat do kuchyně k nádobí. Už letím. Ty až jednou přestaneš křičet, to bude na světě hej, babo. Paní máma, ale má pravdu. Chodíš jako tělo bez duše. Modřičko, totiž já byla včera večer ve strži a viděla jsem... Bože můj, Baruško, ani mi to neříkej. Proč to děláš? Proč tam chodíš? Je tam všechno jako očarovaný. Svinské jsme ti přece říkali, jak se tenkrát ztratil mladý pán. No jo, ale nedořekli jste mi to. Jenomže se ztratil, nic víc. Počkej. Pojď dál. Zavřu radši dveře. To bylo takhle v létě. Paní máma se Šimonem se pořád hádali. Kvůli pejskovi, jo? Kvůli Rubáškovi. No bodejť, den co den. Že krom psa ho nic nezajímá, že je pořád s ním. No, prostě v jednom kuse hádky, výhrušky a křik. A jednou, když se Lka dala uvázat Rubáška na řetěz k boudě a Šimon celý vzteky bez sebe se zamkl ve své světnici, poslala paň máma narychlo pro panského myslivce. A co ten s tím? Holka, vidím to jako teď. Stáli jsme s Vinskem pod stříškou u stáje. Koně frkali a podupávali, slunce už bylo kousek nad obzorem a myslivec divže nepřiběhl. No, je to přičinlivý člověk. A paní, jak se spolu povídali na prostředku dvora, se náhle v řeči obrátila k Vinskovi. Vinsku, odvaž psa a přiveď ho sem. Teď hned? Jak říkám. No, hodnej, neboj se. Rubáškovi se nechtělo. Ani Vinskovi ne. Pořád to zdržoval, jako by něco tušil. A co dál? Vincek přivedl psa a... No, a panský myslivec si od něj vzal řetízek, uctivě se rozloučil, Rubášek kňučel a já slyšela Selku, jak přitlumila hlas. Jak jsem řekla, nechci ho už vidět. Nějak se ho zbav. Ano, paní. Ale rychle. Škodnej nebudeš. Stále jsme tam s Vinskem zas pod tou stříškou a hleděli k zahradám, kde po těch dvou zůstala ještě otevřená branka. Bůh ví, jak dlouho jsme tam tak stáli. A pak se někde od strže z polí či z lesa ozval temný výstřel. Ne. V tu chvíli se otevřela hlavní vrata statku. A v nich stál ten člověk. No ten žebrák, co tenkrát darem přinesl štěně. Paní mámo od strže, vzala si mi, co jsem měl na světě nejraději. A tak i já ti právě beru, co ti nejmilejší. Večer paní darmo tloukla na dveře synovy světnice. Šimon se prostě ztratil. Tak to mi tedy dodalo. Ani nevím, jak jsem ten den všechnu práci zmohla. Protože mi houfem letěly hlavou myšlenky na něco úplně jiného. Na strž a na rybníček. Na chudáka pejska. A hlavně na Šimona. Toho mi bylo líto úplně nejvíc. Takže večer, sotva se paň máma zavřela v pokoji, rozeběhla jsem se dolů krokli, jako by tam hořelo. Ale kde pak? Všude bylo ticho. Jen sem tam zapraskalo suché dříví. A měsíc svítil jako talíř porculánek. No jo, ten hlas říkal, přijď si ho oprubovat, ale... Počkej, Barčo, tamhle nahoře ve větvích. Co to je? Že je to on. Určitě je to on.
Ještě šlápnu semhle na ten pahýl. Tak. A už tě mám. No. A hned si tě obleču. Rubášku. Vida? Najednou je ticho. Přesně jako včera. A všecko kolem jako by se rozsvítilo. Divný den. Ale tenhle les tu včera přece nebyl. Borovice skoro do nebe. Páni. Haló? Je tu někdo? Přeskočilo ti? Co křičíš v řídkým lese? Dobrý den. To jste sám na tolik dříví? Můžu pomoct? Můžu vzít za ten druhý konec pily? To není práce pro holky. Dělala jsem horší. Tak koukej. Tady jsi na sosnový hůrce. Strom je až do nebe. Tady se nelže, rozumíš? Tady řekneš lež a scepení ti pusa. No, to nescepení. Já totiž nelžu, strejčku. Nejsem žádnej tvůj strejček. No a snad si na tu práci aspoň sundej ten hacafrak. No, to můžu. Rubášek po Šimonovi. A to je kdo? Ale jeden očarovaný kluk. A ty ho tady hledáš? No, zastřelili mi psa. On je hrozně smutný a očarovaný. Jak se jmenoval? Šimon. Už jsem vám to říkala. Ale ten pes, jestli měl nějaký jméno. Počkejte, trochu si odpočnu. Rubášek. Ten pes žije. Cože? Rubášek je naživu? Hej, co ty tady? Co tu děláš? Vstávej. Co je? Kde to jsem? Tam, co jsi slehla, u panské myslivny. Co pak jsi zač? Jsem Bára, služka ze strže. A proč spíš po lesí? Ví to Selka? Ne, proč? Ale vy jste asi ten panský myslivec, že jo? Hele, pojďte sem. Nejste náhodou ten, co odvedl Rubáška? Co je ti potom? Hele, seber se a pakuj do statku. No jo, vždyť už jdu, no. Však vám z panskýho neukousnu. Nemáš tu co pohledávat, tak mazej domů. Ne, já pomažu. Ale Rubášek není zastřelený, že ne? Že je naživu? Co si to, co? Nebojte se, to já jen tak. Kdo ti to řekl? Zdálo se mi o tom. Zrovna teď v noci. Snad máš rozum a rychle na ten svůj sen zapomeneš. Protože jestli tohle budeš někde vykládat, na strži se už ani neohřeješ, to si piš. Nebojte se. Jestli to je pravda, budu jenom ráda, že je ten pejsek naživu. Pejsek? Velký statný pes. Pustil jsem ho do lesa a vystřelil do vzduchu. Bylo mi ho líto. To je dobře. Moc děkuju, pane. Byla to divná noc. Usnula jsem na sosnové hůrce a probudila jsem se u panské myslivny a bez Haleny. Bůh ví, kde je její konec. Za to už vím, že pejsek, tedy vlastně velký statný pes Rubášek, je naživu a že ho budu muset najít. Jinak se neukáže ani Šimon. Jak to říkal ten temný lesní hlas? Můžeš si ho tři noci po sobě přijít opru. Znělo mi to hlavou celý den jak varhana. Ani nevím, jak ten den utekl, nebo se jen coural. Hlavně, že večer byla ve strži nahoře v proutíčku černá kazajka jako včera. Tak, pán
pásek na uzel. A teď jsem zvědavá, kde se ocitnu dneska. Do hájíčka. To je najednou tma. A ticho. Zase jako včera. Nebýt těch bílých bříz kolem dokola, neviděla bych vůbec nic. Co je zase tohle? Aha, tamhle. Nějaká mítinka. A měsíc svítí jenom tam. Zvoní konvalinky na březinky, na jezinky. Zvoní, zvoní cinky, linky na víly a lesní žinky. Že je čas jít k tůni. Že je čas jít na mítinu, utřít prach a zamést špínu. Že je čas, že umít v rose, aby lidem zaste sklo se po březové vůni. Dobrý večer. Hele, holka, co tu děláš? Jú, ty máš hezkou halenu. Můžu si ji zkusit. To ne. To ne. Jsi nepřející. Honem si ji svlíkni. Tady poroučíme my, rozumíš? Tři březinky, tři jezinky. Co tu děláte? Uklízíme. A máme málo času. Tu máš. Popadni to březové košťátko a zametej. Březová mítina musí být do půlnoci jako z cukru. Tak dělej. No, šu. Koukněte, jak mi ta halena sluší. A uklízí se tady nejen u studánky, ale i tam vzadu, u těch velkých černých kamenů. Žádný strach. Já jsem na práci zvyklá. A k březové vodě v tůni jsi už čichla? To ne. Tak pojď blíž. Klekni si a pořádně se naklon. Šimone, vidím tě ve studánce. Na co civíš? Už jsi přivonila. Dej si na něj pozor. Březní jsou někdy zlé. Jo, tak. Březová vodička se ti nezamlouvá. Tak tě trochu postrčíme. Au, zbláznili jste se. Po téhle koupeli budeš vonit celá. Je mi zima. Tak polez ven, dělej. A dej se do krásy. Aspoň to na tobě dítě. Sestričky, já mám nápad. Co kdybychom jí dali hádanku? Ano, ano, to je ono. Ukaž, zavážu ti oči. A teď hezky dokola, do kolečka roztočí. Roztačí. Honem nám pověz, kolik je těch velkých černých kamenů vzadu. Ani jsem si jich pořádně nevšimla. Když uhodneš, můžeš jít. Když ne, musíš tu za nás uklidit sama. Jo, je to lehké. Je jich třikrát víc než nás. Třikrát víc, třikrát tři, třikrát tři březin. To je jednoduchý. 9. Chyba. S tebou jsme tu 4. Jo, 3x4 je 12. 12 kamenů. Takže z moje volka. A ty těch 12 kamenů do půlnoci hezky do čistoučka umí a na blízké. Jezu neproradný. Šimon měl pravdu. No co, Barčo, nějak si poradíš. Krásné balvánky, hladionké, divné jako živé. Počkej, co to je? Celý les jako by se protahoval v kříži. To jsou mi zvuky. Že by strašidelná půlnoc. Pro pána. Jako by obživli. Ze všech těch kamenů, jak jsem je drhla a pak hladila, byly znedadání velcí černí psi. 12 krásných zvířat, vztyčených, tichých,
jako by v pozoru na mě hledělo, aniž se jediný z nich pohnul. A jeden jako druhý k nerozeznání. Pejskové, krasavečci, který z vás je Rubášek? Darmo na ně mluvíš a darmo se ptáš. Jsou jako kávy, ale máš ještě jednu noc. A pamatuj si, i kdybys je zítra probudila, oslovit jménem je nesmíš. Sám tě musí ten tvůj následovat z této obory, kde spí všichni ti psi, jimž lidé ublížili. Baruno! Baruno! Tisíc láter, kde je ta holka? Ona neví, kdy se ráno vstává? Ale ano, paní, ví, ona je pořádná. Ve stáji není. Baruško, jestli není u sena. Asi ji budeme muset naučit poslušnosti. Člověk ani neví, kde po nocích lítá. Baruško! Jak, Motřičko? Co tu děláte? Spíš, co tady děláš ty? Na seníku. Paní už tě hledá. Na seníku? Pána Jana, jak jsem se sem dostala? Streš není holubník. Dlouhé spaní, krátká služba, rozuměno? Poslouchej mě dobře. Od teďka tě budu mít pořád na očích. A jestli se někam ze statku jen hneš, zbal si ranec a s pánem Bohem. Do hájička. To už bylo všechno trochu zašmodrchaný. To už bylo trochu zle. Probudím se na seníku. A pak Selka pořád při mně, jak anděl strážný. Mračí se jak kakabus. A všecky lígry a závory do polí a do zahrady převázané řetízkem. No chápete to? Tak to už nejsou žádný špásy. Protože já se musím do té strže dneska večer dostat. Je třetí noc a o půlnoci musím zas oblíknout Halenu, pohladit černé kameny u březové tůně a poznat mezi 12 psy Rubáška. Vinsku, jedeš ještě k bažantnici pro seno? Už ne, na počtvrtý bych to dneska už nestihl. No když tě poprosím, že pojedeš, víš. Ale proč, co bych tam teď večer dělal? Hele, musíš mě provést ven. Já musím do strže. Co? Vincu, Vincičku. Báro, blázníš? Selka nás vyžene, oba. A jedu s žebřiňákem, to nevíš? Ten je holej a průhledný jako klec. Kam bych tě asi tak schoval? Neboj, to spolu nějak vymyslíme. Hučela jsem do něho jako povětří. Chudák měl strach a žádný div. Mohl to kvůli mě o celky, jak se patří, schytat. Vincku, haraší ti ve věži? Kam se takhle pozdě ještě hrneš? Ještě to stihnu, paň mámo. Je to poslenek a všecko seno bude pod střechou. Příště počkáš, až ti řeknu. Tady rozhoduju já. No jo, paní. A na co máš tu plachtu? Chceš jít cestou někde ztratit? Mohlo by pršet. Kuchařka říkala, že to cítí v kostech. No jo, vy jste obě hlavy pomazaný. Nebe jako zrcadlo a vám skoro prší. Je, holky! Radši jí to nech! Je! Slyšíš? Bože, já vás neslyším. Jeďte, holky! Rychle, rychleji! No počkej, až se vrátíš. To si spolu vyřídíme. Dobrá, Kvincek. Nezradil mě. Prosvištěli jsme bránou, žebřiňáček si to rachotil, držela jsem se pod plachtou jako klíště. A strž tu byla na to tata. Hele, rybník je plný mlhy. Dávej si pozor, Báro. Tak je!
měl pravdu. Mlha z ničeho nic jako mlíko. Až šel trochu strach. Sotva jsem kazajku našla. To je divný. Ale no mám na úzel a nic. Po každé to kolem všechno zmoklo. Teď si vítr pořád hvízdá. Mlha se courá i tady. Kde to vůbec jsem? No, co se durdíš, lese? Ani tě není vidět a rámusu naděláš? Je? Nejsem znovu na Sosnové hůrce? Hej, strejčku! Nejste tady někde? Proč zas křičíš v řídkým lese? To jo, řídký je, ale věří pokrk v mlze. Chodím tu jako slepá, hledám jazzovou studánku. Asi máš tu halenu poruby, protože tě špatně vede. Zuby? A jo, na mou duši. Hned si ji přehodím. No. A je ticho. A tamhle březový hájek. A studánka na mítině. Děkuju, strejčku! Zaplať pámu. Je, hele, hrníček. Hezkej, malovaný. Že by od jezinek. To si honem naberu vodu ze studánky. Dobrý večer. Šimone, Šimonku, mám tě nabraného v hrníčku. To je dobře. Dávej pozor na háje. Neboj, mám ji na sobě a je na úzel. Nesmíš si ji nechat vzít kvůli rubáškovi. Slyšíš? A proč? A je pryč. Zase. Škoda. No, ale teď musím jít ke kamenu. Slyšíš? No, asi nás zahlíd. A kdo myslíš, že to je? No, kdo jinej by střílel, ty fištrone? Panskej myslivec. Viděl tu tvou bílou košili. Je. Pojď, radši se zdechnem. Jestli nás nechá zdechnout. Bože, viděl to někdo? Pytlák a jde krás do lesa v bílý košili, já se z toho pominu. Je, podívej. Hele, mase, co pak ty se tady schováváš, krasetinko? Co bych se schovávala? Tak co tu teda děláš? Proč se couráš v noci po lese? No, proč pak? Kruci písek, koukej, vidíš to? Já si od slečinky půjčím tuhle kacabajku a hodím ti ji přes tu bílou košili. Tak to ne. Že ne. Po dobrým, panenko. Sundej to. Třeba ten tvůj hacafrak nutně potřebuje. No, potřebuju. Říkám, že ne. Říká, že ne. Tak to bude pozlý. Auaj, dej to sem. Nelámejte mi tu ruku. Ještě přijdeš k úrazu. Tak tady jí máte. Děkujeme ti, krasavice. Ale neděkuj, my musíme tiše a rychle se ztratit. No, pojď, sábo. Jo, už mažu. Zloděj mizerný. Ach jo. Šimone, promiň. Teda já moc často nebrečím. A když, tak po tajmu, anebo ze zlosti. Ale teď mám najednou oči plné slzí, že skoro nevidím. No jo, takže amen. Ke studánce jsem došla, no ale proč? A už je asi pozdě, nejspíš k půlnoci. Les se celý propahuje. Honem, musím pohladit ty kameny. Aspoň jednou. Tak, 9., 10., 11., 12. Je. A hele, jako včera. Z kamenů, hezký jeden po druhém. Pejsánkové,
jako by si z oka vypadli. Pěkně vítám, černí páni chundeláni. No a vy nic? Pro pána pomozte mi. No komu z vás je smutno za Šimonem? Komu se po něm nejvíc týská? A kde pak? Všechno je marné bez té Haleny. No, Šimon to přece říkal. Nesmíš si ji nechat vzít kvůli Hrubáškovi. Slyšíš? Slyšíš? No jo, slyším, slyším. Ale co s tím teď nadělám? Do hájíčka. Je, pásek. No, ten mi přece nevzali. Někde tu musí být. A tady ho mám. Tak si ho pěkně připnu. Je, páničku. Ty jsi ho poznal, vy? Hrubášku? Hrubášku? Ty jsi Hrubášek. Strž byla náhle plná světla. Chvíli jsme šli a chvíli běželi a hlasitě jsme se na celý les smáli. Ano, oba, já i Hrubášek. Protože kdo to neví, tak tomu to povídám. Psi se taky smějí a na to vemte jed. Dokonce se někdy smějí krásnějc než lidi. Nejradši bych si zpívala. Jenže k úplné radosti nám chyběl ještě někdo třetí. No hodný, hodný. Neboj se, však my tvého pána najdeme. Hrubášku, počkej! Kam běžíš? A, Vincek. No jo, ale kam jede? Ceno už je sklizené. Vincku! Že neškodil, jako bys byl král? Furiante, rozkročenej na kozlíku, kšiltovku naraženou do očí. Dávej pozor, Vincku! Ještě ti ten pejsek skočí pod kola. Ale já nejsem Vincek, Barborko. Tu čepici jsem si od něho jenom vypůjčil. Šimone. Abych před tebou mohl smeknout. Až po zem. A proč, prosím tě? Abych ti za všechno poděkoval. Za sebe i za Hrubáška. Ale to přece nemusíš. To já jen tak, sama od sebe. Tak nějak se mi chtělo. Někdy ani nevím, co a proč zrovna dělám. To já taky ne. Ale teď mi podej ruku a posaď se semhle nahoru na kozlík. A my tě tady s Hrubáškem povozíme všude kolem po kraji, po polích, po vsích, po hájenkách, abys viděla, co jsi všechno pro nás zachránila. Šimone. Hie! Lidičky zlatý, ani nevím, co jsem pak říkala, ale bylo mi hezky. Modře i zeleně, protože jsem toho měla plný obě oči. Hrubášek se krásně smál vzadu na korbě a Šimon ve stoje vedl na kozlíku jednou rukou koně a druhou se mu já trochu držela, aby mě cestou v tom letu nestratil. Skázal si mi po deštíčku, po té vodě zdejší, že jsou moje modrý oči čím dál zelenější, že se ti prej o těch očích celé noci zdává, že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva. La la la, la la la, la la la, že v nich stojí až do nebe vysokánská tráva.